Tak vás tady všechny zdravím. Zase takové krátké pozdravení zlomu Hradišťáku. Zavřený starý kamenolom s krásným koupáním. Říkám, je to opravdu kousíček od Konstantinových lázní. Dá se sem krásně přijet s vlakem přes Plzeň. Takže všichni výletníci jste zváni. A jste zváni stejně jako loni na festival, který byl přeložen na letošek 5., 6., 7. srpna. Je to páteční program, sobotní i nedělní, takže tři celodenní programy. Festiválek, který je věnovaný takovému sklidnění v přírodě, s hudbou, s workshopy, s poezií, s dobrým jídlem vegetariánským. Jak jsem už řekl, je to vlastně přeložený ročník. Byl to vlastně po 0. ročníku první rok, ale byl přeložen, takže se bude konat letos. A ten program, kdo z vás ho z loňska znáte, tak je v podstatě téměř nezměněn, protože si myslím, že se podařilo opravdu soustředit velice hezkou skupinu lidí, velice hezkou skupinu účinkujících a byla by škoda, aby nějak jako se vynechala. Takže opět tady uvítám Vladimíra Václavka s jeho poezií, Kateřinu Melenovou s její archou vůní, bude možnost si tady sestavit vlastně vlastní vonou esenci. Dan Schubert tady bude dělat workshopy dřevěný lžící. Marek Gonda, fujarář, přiveze koncovky a bude vyprávět o tradici fujaristický. Pan Jiří Vehle, takový potulný bard, hrající na niněru a různé harfy. Ivo Žhucl, básník, haiku japonské. Jarda Mugrauer, hráč na africkou koru. Samozřejmě já s didžeridu a s gongem. Ranní cvičení se Suskou Bičíkovou. Kateřina Engelbertová se svojí harmonikou, která tady bude tak jako harmonizovat, preludovat sobotní odpoledne. Ochutnávky čaju Jiřího Melcera, výborná káva, to je novinka, to jsme tady neměli. A samozřejmě další věci, které teď si určitě nevzpomenu, ale na svých webových stránkách smejkal.com a i na Facebooku už velice brzo vyjdeme ven jak tedy s předprodejem, tak i s celým kompletním programem a možností hlášení se na jednotlivé workshopy a bukování. Poprosil bych vás takovým netradičním způsobem, pokud o tuto akci jevíte zájem, využít předprodeje, a to nejenom proto, že budete mít výhodnější cenu, ale i proto, že nám pomůžete nastavit kvalitu jídla a kvalitu sanitární, množství záchodů a vlastně přípravu surovin pro všechny, aby jsme všeho měli dostatek. Takže pokud o té akci uvažujete už z loňska nebo vás jako nějak příjemně láká, tak určitě doporučuji využít předprodeje, který brzo spustíme. Po celou dobu tady bude samozřejmě krásný koupání, je tady úžasně čistá voda. Jedna maličká věc, kterou bych vzal v potaz, není zde povoleno vzhledem ke kvalitě vody koupání našim čtyřnohým kamarádům, tak pokud byste plánovali přijet i se svým zvířecím mazlíčkem, tak to úplně není víkend pro něj. I když v zadní části, nebo respektive v druhé části lomu, je možno kempovat i s pejskem. Tam to možný je, ale tady v našem areálu to možný nebude. Taky uvítáme dobrovolníky, kdyby vás někoho to lákalo se toho zúčastnit tím, že nám přijede pomoc stavit šapito a pódia a uklízet odpadky, tak přivítáme dobrovolníky, kteří samozřejmě mají pobyt zdarma a řadu dalších výhod. Kdo z vás sem přijede kempovat, tak samozřejmě není problém si postavit stan. Kdo z vás přijede a nechce sebou vozit všelijaký ty outdoorové věci, to vybavení nemusí, protože je možný v tom velikým hlavním stanu potom v noci zakempovat, protože ta poslední vždycky večerní akce už bude taková jako ladící se do klidu a je možný se na ní i
prostě jako pod dekou připravit a vlastně se během té poslední akce tak jakoby uspat. Ten stan bude vyložený měkkýma karimatkama, takže de facto opravdu, když sem přijedete se spacákem, tak nic jiného potřebovat nebudete. Takže my už tady pomalu ladíme přípravu letošního ročníku. Ten lom se krásně zazelenal, je prostornější, ubylo takových těch špičatých kamenů, je lehce vyklizenější, voda zůstala krásně čistá, ta je neustále špičková a těšíme se, že si to všichni společně s ohýnkem večer potom užijeme. Takže vás všechny zvu a těším se na vás. Potulný hudební klub 5. až 7. srpna 2022.